Poslední premiérou sezóny 2023-2024 v divadle Drak byla dramatizace sci-fi románu anglického spisovatele H.G. Wellse Válka světů. Je to inscenace, která pracuje vlastně s různými typy médií, které taky tematizuje, vlastně protože ta k té válce světů, k tomu, to je slavný sci-fi román, knížka, která byla vlastně zařazena na seznam ta nejdůležitějších knih 20. století, přestože vznikla vlastně ještě na konci století 19., ale byla prostě tak moderní a tak ovlivnila vlastně celý žánr sci-fi, že má tenhle ten význam, no ale zároveň se k ní váže ta okolnost, že vlastně existuje ta slavná rozhlasová adaptace Orsona Wellese, která vzbudila velký poprask v Americe a dneska v 30. letech, v roce 38, dneska se vlastně pokládá za jeden z takových prvních jako důležitých důkazů vlivu vlastně masových médií na společnost. Román je poměrně obsáhlý a autoři divadelního zpracování si velmi dobře poradili s redukcí motivů i s faktem, že se hraje třemi různými způsoby. Skvělé byly i herecké výkony a také začlenění nejrůznějších zvukových projevů a efektů do inscenace. Ano, Jimmy, já tě slyším! Lucy, můžeš nám popsat, jaká je situace? Inscenace je primárně určena dospívajícímu publiku od 11 let a přivádí k zamyšlení o vlivu masových médií na společnost. Ta rozhlasová hra toho Orsona Wellese nás oslovila zejména proto, že to vlastně byla první velká mystifikace, nebo chceme-li jinak jako fake news, jako vlastně v dějinách, jako tak, že zasáhla masově jako nějakou skupinu obyvatel, tak vlastně jakoby tohle téma, tam se snažíme akcentovat jako to, že vlastně co je pravda, co je fikce, a takže nejde úplně čistě o tu válku světů, ale o tom, jako, jaký ty lidi vnímají a jaký mají informace a jak se k ním dostávají vlastně. Premiéru inscenace sledoval zcela zaplněný sál divadla Drak. Strhující zpracování i skvělé herecké výkony odměnili diváci po skončení premiéry aplauzem ve stoje.